Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, zo mnou je tvoj Práža. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Dnes tu máme opäť 11 tém plus vaše otázky. Začneme Ligou majstrov, potom tu máme Guardiolu, Liverpool, Dubravku, Messiho. Preberieme Zlatú loptu, Mourinha, Kanea a nejaké majstrovstvá sveta plus Cristiana Ronalda. Asi tak. Môžeme začať asi tým, že plánujeme vlastne vydať merch však. Jo, dobrý point. Dobrý point, akurát sme sa o ňom rozprávali. Přesne tak. S tým, že... Klidne o tom nieco řekni, ja ti doplním nejak. No, řeknem to, že bude to určite pred Vianocami. Určite. Nejaký dátum, ja neviem, rieši to skôr Práža, čiže nejaký dátum... Během listopadu by to mělo být, spíš druhá polovina listopadu, nebo 100% až druhá polovina listopadu. Každopádně druhá polovina listopadu by měl být merch, s tím, že já jsem řekl, že když na našem merch Instagramu bude 5000 lidí, tak ho odhalíme. Nevím, kolik tam je teďka, já jsem se nedíval. Díval ses ty? Ne, vůbec, jdem pozrieť. Hele, tam teda 5000, 4000, je tam 3900. Takže chybí nějakých 1100 lidí, a aby tam jako vyhodili follow a potom to vlastně odhalíme předčasně a když tam nebude tolik lidí, tak se to stejně odhalí během příštího týdne. takže tak. Akorát já jsem to dával do konce tohohle týdne, což si myslím, že už se nestihne. Asi ne. No, to už se nestihne. Jedině, když to napropagujeme ještě raz. Uvidíme, můžeme zkusit. Každopádně asi můžeme povedat, že bude to bílé triko. Jo, bude to bílý tričko s fany nápisem. A také neutrálno, nebude to nějak v podstatě ani odkazovat na nás v podstatě, keď si to vezmeš. Mm-hmm. Nějaký vyslovení, že taký typický merch prostě, že nebude tam moja hlava prostě, abo koho, víš. Však to ještě nevíš, jestli tam nedám tvoji hlavu. Ale jako, rozumíš, to by jako také neutrálne kvázi futbolové tričko. V podstatě, ne? Přesně tak, není to určený, nebo nebude to určený na žádný fotbalový klub. A ani na žádnou ligu, ani konkrétně na nás. A bude to vlastně ukázka, jakým způsobem my chceme pracovat s merchem. Že to bude zkrátka mířený víc obecně a nebude to úplně tlačený, že fotbal netradičně je Vilko nebo Práža. To tam nějak tlačit nechcem, ale spíš chcem dělat něco, co nám tady prostě chybělo i v oblečení, kdy budou nějaký víc takový funny meme věci. Takže uvidíme. Já jsem sám zvědavý, jak na to lidi budou reagovat, jak se jim to bude líbit a kolik lidí udělá radost nám a zároveň i sobě, že si to koupí na Vánoce. Tak. Vidíme. Začali sme asi tým, môžeme asi prejsť na prvú tému. Souhrn Ligy mistrů. Počkej. Tak poď. Tak neviem, nejako prebehnem také tie výsledky tých najlepších klubov asi. Tak Paríž porazil Brugy 0-5. Real vyhral z Galatasaray 0-1. Jenom u tý Paříže, že Mbappé dával hat-trick a to nastoupil až na druhý poločas. No, Icardi 2. Mm-hmm. Tak no, chceme ísť na Paríž mimochodom, to by bolo pekné. SS, Mbappé, Neymar, Icardi. Tottenham vyhral tiež 5-0, Bayern 2-3. Tam je City 5-1, debakel Atalante. Inak tá Atalanta už 11 gólov dostala v Lige majstrov, to asi nie je moc pekný úvod. Hele, to ne, ale v italské lize sú furt v top 4. Mm-hmm. Ďalej tu máme Juventus vyhral 2-1. Atletico 1-0, Liverpool 1-4, Neapol 2-3. Haaland zo Salzburgu opäť 2 góly, je to proste stroj. Slavia Barca 1-2, k tomu vám povie niečo viacej Práža o chvíľu. Inter Dortmund 2-0. A to je asi tak všetko. Ajax Chelsea 0-1. Čiže také tie najzaujímavejšie výsledky asi. Máme tam nejaké zaujímavosti, je tu kopec, môžeme prečítať, niektoré tam sú fakt pekné. Tak tu první už som ako říkal. Ne, vlastně neříkal, nebo část toho, že Mbappé jako náhradník střel hat-trick a překonal rekord Messiho, když jako nejmladší hráč v elitní soutěži zaznamenal 15 branek. Asi to bylo, že po 20 let musel to dát, nebo něco takového, nevím, jak to tam, nevím, jak to konkrétně tam přesně nějako, bylo. Nějako, že prostě byl nejmladší, který dosáhl 15 gólů. Aha, ok, tak. Takým to štěl, je... že Messi mal nějaký 21 a Mbappé ještě méně. No, jasné, OK.
Diego Maradonu překonal ve střeleckých tabulkách Mertens, který nejprve vyrovnal počin legendárního Argentince, aby následně 116. brankou přiblížil k vedoucímu Marku Hamšíkovi, který má 121. A tady asi si můžeme říct, že na 99% Mertens Hamšíka překoná do konce sezóny. No, keď neodjde v januári do Číny. No, to je taky možnost. A to já, už, o tom se už dozaj písalo, popravdě. Fakt? Já bych chtěl, aby odešel, a nechci, aby Marka překonal. No, chci, víš, aby si to Mára udržel, že bude na druhou stranu, či bude chtít odjít, aby to načítané pro něj chceš překonat, víš. Ale písalo se o tom, písalo se o tom, že Mertens do Číny. Víš, jak by mohl by mít třeba 120 gólů a pak odejít. No, mohl by. No, snad ne. Nepravíme mu nic zlé, ale jakože... No, nepřejmu nic zlé, ale... Jemné natěhnutí hamstringu. Ne, asi nějaký to zranění, aby to Mára udržel. A pred s ním za 15 milionů do Číny. Přesně tak. Ale máme ho rád jinak. Jo, já ho mám taky rád, ale Hamšíka radši. Ďalej tu máme, že najlepším strelcom aktuálneho ročníka Ligy majstrov je zatiaľ Haaland so 6 gólmi. Najviac asistencií má Firmino 4. Odohralo sa zatiaľ 48 zápasov. Padlo 151 gólov, čiže tu máme nejakých 3-15 gólu na zápas. Zaujímavé info ďalej. Máme tady i veľkýho rekordmana. My boy. Sergio Ramos. Ešte fotku nemáš za chvíľu. Však on se sám taky za mnou dojde, aby se ji fotil, ale... Mě by jebl, keby ty se s ním odfotil. Ty vole, kámo, já s Ramosem? Si pytle. To je, už by chyběl jenom Ezil, víš, že nejvíc... Ezil, no, Sanchez a Solskjaer. abych měl tu, víš, nějakou takovou tu hejterskou komunitu. A Fellaini. A ty vole, Fela, kámo, Fela by byl legendární na fotku, ale pozor. To by byla profilovka nahned. Legendární Fellaini. No, každopádně druhý Fellaini, španělský Fellaini, Sergio Ramos, je rekordmanem v počtu startů v Lize mistrů, aspoň co se teda týče obránců. Kapitán Real Madrid jich má na kontě 121, druhý Roberto Carlos 120 a už žádný nepřidá. Mm-hmm. Takže tak, a co tu ještě máme? Messi dal 113. gól. V Lize mistrů prosadil se proti 30 různým týmům a dal gol v 15. ročníku téhle soutěže v řadě. Je vlastně tak. Prvý, který to urobil. Přesně tak. Ďalej tu máme, že Robert Lewandowski skoroval v 12. zápase Bayernu Mnichov v rade a vytvoril nový rekord bavorského klubu. Kámo, to je forma jak hrom, to je neskutočné. To je šílený, no. Jako levá rebel, blázen úplně. Prostě neskutočný. A PSG je vlastne jediným týmom, ktorý ešte nedostal gól. Asi tak v tejto sezóne Ligy majstrov. Ligu majstrov potom v zaujímavosti môžeme potom prečítať, aspoň ten o tom Slovane sa zmieniť a tak. OK, môžeš. Ale môžeme nejakú Ligu majstrov. No čo si sledoval? Ty si sledoval asi iba Barsu Slaviu živo. No jasný, tak Barsa Slavia, tam som bol živie, že jo. Mimochodem z tohohle zápasu, ja som tam jako točil vlog. Byl jsem na hřišti, což asi většina z vás ví z Instagramu. Ale stalo se tam ještě něco mnohem, mnohem většího, mnohem víc. A to vlastně nevíš ještě ani ty, Vilko, já jsem ti to ještě neřekl. Mm-hmm. A dneska to určitě neřeknu, protože si zatím nejsem úplně jistý, co všechno můžu říct. Ale v momentě, kdy my to dořešíme, tak vyjde nějakým způsobem vlog během příštího týdne. Nevím ještě přesně kdy, protože je potřeba zjistit, co může jít ven a co nemůže. A minimálně vás to překvapí. Asi tak, nechci to tady moc týzovat a nechci říct moc informací, ale překvapí to úplně, ale úplně všechny. A já se na to trošku těším. Jenom trošku. Dobře, když vám takže... trošku. Jenom trošku, protože na druhou stranu zatím vlastně nevím, víš, co se sledoval. Aha. No a jenom to potom si... k tomu samotnému zápasu teda, tak viděl jsi ten zápas nebo ne? To je jako z doby kamene, ty kokso, žiješ v Brně. Ej, viděl jsi ten zápas nebo ne? Ne, okay. Já jsem útorkové zápasy nesledoval vůbec. Mm-hmm. Mali jsme trošku akciu, trošku větší. Aha. A stredajšie zápasy som sledoval Chelsea-Ajax, celý zápas. Mm-hmm. A Dortmund-Inter iba prvý polčas.
Ale útorkové som vlastne Slavia bola no, skrátka. Hele, jenom k tomu zápasu, Dortmund, tak Slavia reálne bola lepší. A, jakože... a potom som bol preč. Aha. Víte, ja som si třeba říkal, že třeba Slavia by mohla niečo ubránit, víš, nebo niečo takového. Kámo, tvoj internet z Brna je ako z doby kamenej. Ježiš, počkej, ja si to hodím na data, ty vole. No tak povídej o tý strede. No, ako Chelsea-Ajax zápas, mňa to popravde veľmi nebavilo, ale akože, čo už no. Hudson-Odoi, vidno, že niečo v nohe má, ako fakt, ale strašne veľa lot postrácal. To je taký zaujímavý point, na druhú stranu Willian, predchádzajúce zápasy bol skvelý, tento zápas úplne neviditeľný, asi tak. No a Tomori stoper ako Vinko, to bol top výkon, ty kokso, masaker. OK. A z tých ďalších zápasov, co si koukal, ten Inter Dortmund? Prvý polčas Inter Dortmund. Keď padol prvý gól, povedal som, že už nepadne žiaden. Nakoniec ešte padol jeden. Ale keď som videl, ako obidva týmy bránili, všetci pod loptou, či Inter alebo Dortmund, úplne všetci bránili, ale keď som videl, že vlastne Dortmund bol bez útočníka a Brandt hral kvázi hroťáka, tak som vedel, že proste ich šance sú biedne a to Atletico proste bráni skvele, ty kokso. Myslíš Inter? No, pardon, už mi to jebe. Inter a proste vidno, že Conte odvedol super robotu. Ako vážne. Ale okay, videl som prvý polčas, neviem ako to prebiehalo v druhom, ale v tom prvom bol Dortmund úplne bez zuby. Neskutočné. To možná bolo i tým útočníkem, no. Je to možné, ale vravím Inter zodpovedne, všetci bránili, všetci pod loptou, ale aj Dortmund akože bránil všetci proste. No ale vieš, Inter to je, je to škola, traja stopéry. Devry dal taký pás na Lautara, ktorý dal potom z toho vlastne gol, odpadol by si. Aj zo stoperskej pozície prekopol všetkých, Lautaro spracoval, kopol, krása. Istý. Čiže to bolo všetko, čo som videl vlastne, viac som nevidel. No a já jenom se vrátím k té Slavii teda, přeskočím ten blok a důležitý, jak hráli. Hele, Slavie byla reálně lepší než Barcelona. Reálně byli lepší, měli víc šancí a nebýt toho, že to v závěru otevřeli. Prostě ono, když se podíváš na sestřih, tak to vypadá relativně vyrovnaně, protože v závěru měla Barca fakt 3-4 úplně totálně 100% gólové šance, který zazdili, ať už Suárez, Messi nebo Dembele. Tak všichni to zazdili, ale reálně ta, víš, že to bylo až úplně na konci, kdy to otevřeli a hrálo se do úplně otevřené obrany, ale do té doby Slavia byla 100% lepší, 100% měla mnohem víc šancí, dostali, ten první gol jsem ani neviděl, protože to jsem byl v šatně vlastně, akorát jsem šel nahoru si sednout na tribunu a už padl gol, takže než jsem tam došel, tak to bylo 1-0, což bylo takový jako docela funny a viděl jsem, že Messi dával gola, říkám OK. A ten druhý gol totálně smolnej, prostě ze standardky, vlastně jak si to tam srazil, úplně jako fakt nešťastně, že ho to tam trefilo. Ale Slavie, to je přesně jako s tím, tuším, že to byl Dortmund teďka, s Dortmundem teďka jak hráli. Oni prostě úplně v pohodě s nima mohli minimálně remizovat s tím Dortmundem, jenom nedávali šance. Aj z Inter. Jo, a to, no přesně, asi tady mohli vyhrát, že jo. A to stejný i teďka prostě s tou Barcelonou. Tam minimálně remíza měla být, minimálně. Já si spíš myslím, že Slavia naopak měla vyhrát, protože těch šancí tam fakt měli spoustu. Stegen zase zachytal fantasticky, jo. Takže je to obrovská škoda, no. Je to obrovská škoda, protože Slavia reálně v tuhle chvíli mohla mít klidně 5 bodů. Víš, že mohli remízovat s Dortmundem. A no i víc vyhrát s Interem, no. A to už by měli 5, nebo to už by měli 4. A minimálně remízovat, klidně i vyhrát teďka s Barcelonou, takže teď jsme se klidně mohli bavit o tom, že teďka mohli útočit jako na postup ze skupiny, a to říkám bez jakýchkoliv jako preferencí Slávy nebo něčeho takového. To myslím jako smrtelně vážně, že způsob, jakým hráli, tak extrémní respekt. A jsem zvědavý, co se stane v druhé polovině skupiny, protože já jim reálně věřím i v těch ostatních zápasech. Víš, že sice teďka vlastně si jim to nepovedlo. Vlastně hrajú teraz vonku s Barsou, nie? Najbližšie. Áno. Tam možno bude mať aj súťaž, ešte nevieme. Možno bude súťaž o zájazd. Aha, aha.
No vlastne možno už aj je, keďže natáčame v sobotu, no kto vie. Uvidíme. Uvidíme. Budeme písať. Ďalej tam majú potom Inter doma a Dortmund zase vonku, nie? Jo. Čiže ťažký los. je to hodne ťažký los. Hlavne ale tá Barca vonku, ako to je také dosť podľa mňa zradné, no. Teraz budú trošku, môžu byť trochu uletení, vieš, 2-1 doma. Ale Barce vonku to môže byť kľudne. No jasne, ono tam samozrejme hodne pomohlo, že fanoušci je hnali dopředu. Kámo, no. Ale kdybys videl toho rozhodčího, ja som myslel, že tam vběhnu, ty vole, a sundám ho. Co on tam dělal? Víš, on neudělal žádnou jako velkou chybu, ale taky to připískávání. Víš, že úplně... Také že... faule v středě hryská hlavičkou. Přesně, ale to ani nebyly fauly, víš? A nebo ty pičo, co se stalo s Messim? Hej, já jsem myslel, že vystřelím, já jsem úplně vystřelím z té lavičky, protože Messi se dostal do souboje, tuším, že to byl Bořil, nebo nevím teďka, kdo to byl, ale dostal se do souboje jakože s Messim a Messi spadl na hřiště a rozhodčí ani neodpískal faul, jo. Messi se tam začal válet na zemi a rozhodčí přišel a dal žlutou kartu tomu hráči Slavie. Ani on, ten rozhodčí vůbec nevěděl proč, on podle mě ani nevěděl, komu tu kartu má dát a on mu ji dal jenom kvůli tomu, že Messi se válel a všichni se tam zběhli. Mm. Víš, že kdyby se válel jakýkoliv jiný hráč, hej, to jsem dostal takový nervy v tu chvíli. On, víš, že jakýkoliv jiný hráč, kdyby se válel, tak nic. A protože se válel Messi, tak dostal ten hráč kartu a celkově na Messiho, co se pískalo, úplně jakože nesmysly, jo. Víš, že jeho tam občas skoro nikdo ani nedotk a hned se pískal faul. Jakože já jsem úplně vytočený z toho. Já jsem normálně během zápasu jsem ho úplně nenáviděl. Úplně, hej, protože on se dostal k míči a to, že je to genius, jako kámo, on, jako jeho vidět na pár metrů, to je neuvěřitelný. On prostě, ty vole, jak si zpracoval ten míč, když z výkopu, on to zpracoval kámo na špičku a ono to spadlo třeba půl centimetru od jeho nohy. Hej, odpadl jsem. On celkově, já víš, že on si třeba vzal míč a obešel 4, úplně v pohodě. No. Víš, jakože on je prostě totální genius a jeho vidět hrát na život, to je extrémní zážitek, to je fakt totální zážitek. Ale nic to nemění na tom, že rozhodčí ho chránil extrémně, jakože fakt neuvěřitelně, že to, co se na ostatní hráči nepískalo, tak na Messiho tam okolo něj jenom byl metr hráč a už se pískal faul, aby náhodou na něj nedýchl špatně. Víš, že jako to bylo fakt hodně extrémní, no a ten rozhodčí byl úplně mimo, ten vůbec nevěděl, jako. Tam jsem čekal, ale to víš co, já jsem byl ještě ve VIPku, kde jsou jakoby taky klidnější lidi, ne, víš, jako že to nejsou úplně hooligans. No jasně. Ale i tam, kámo, tam jsem čekal, kdo něco za chvíli hodí na hřiště, protože tam všichni měli úplně nervy a všichni furt nadávali, víš co. Takže jako to bylo fakt jako extrémní. No a víš, ono se to nezdá, protože ono pokud neuděláš nějakou velkou chybu, kde zaviníš penaltu nebo červenou kartu jako rozhodčí, tak se ti to zdá jako v pohodě, jenomže ono furt se kumulují ty malý fauly a ono ti to totálně rozbije no, ten zápas, víš. No jasné. Právě, takže to já jsem byl úplně vytočený tady z toho. No. A je to obrovská škoda, protože za mě Slavia reálně ten zápas měla vyhrát. No. Neviděl jsem, nevím, takže... Verím ti. To by si měl. No ďalej tu máme ešte Európsku ligu, nejaký výber zaujímavých zápasov. Slovan prehral z Wolves 1-2, vyhrávali 1-0, v druhom počase dostali 2 góly, Wolves to otočili. Nevidel som to, ja som sledoval United, ale že vraj, no neviem či vieš, ale na tom zápase boli iba samé decka do 14 rokov. Cože? Lebo Slovan dostal akože ban. A na štadión mohli ísť iba deti do 14 rokov. Ty vole. To je krása inak. To je mazec, no. No, čiže masaker. Partizan a ten stadion bol plnej, nebo kolik tam bolo? Neviem, či bol vypredaný, ale minimálne 20 000 ľudí tam bolo. Cože, 20 000 detí do 14? Normálne chodili proste školy, chodili na zajazdy a tak. A 20 000, no asi možno aj vypredané bolo, ne? Asi aj áno. What the fuck? Ale to je krása, vieš, lebo nemôžu ísť na štadión, tak mi tam dajú tie deti. Aha. A je vlastne plno. Inak by bol prázdne. To je hustý, no. To je krásne. Tak to je hodne kreatívny, no. No. Ďalej tu máme Partizan Belehrad United 0-1. Neviem, ty si to asi nesledoval? Ne, ja som řekl, že už nebudu kúkať žiadny zápas, dokud bude Solskjaer trenér. No, ja som to sledoval. Je to otras. Vážne, jeden gól z penalty, Martial. A asi viac tomu neviem, čo podať. Jediný chlap, ktorého môžem pochváliť, je Brandon Williams, ľavý bek. Ten je hodne uletený. Akože fakt. A inak proste klasika. Či hraje Gardner alebo Fred, je to úplne jedno. Na rozdiel od toho Gardner mal 19 rokov alebo 18. Čiže radšej nehraje asi on.
Ale inak trápenka, proste Lingard, Martial. Kto tam hral ešte? Lingard, Mata, proste to je ako otras. Otras vážne, akože to sa nedalo pozerať. Ja viem a ja preto sa práve na to nedívam. Ja som řekl, že dokud bude Solskjaer tréner, odmítam sa dívať na... Ale bol som rád aspoň za toho Williamsa, že nastúpil. A to bolo také asi jedno z mála pozitív. Inak Greenwood opäť nehral ani z lavičky. Gomez nehral, Chong nehral. Tuanzebe nehral. Hral Jones kamo v záloze, nebo co som to videl ako v tisíc stave? Nie, hralo sa 3-5-2. Aha, okej. Okay. Hralo sa 3-5-2, grafika klamala, to mi aj veľa ľudí písalo. A potom od nejakej minúty, neviem akej, 65. možno, išiel Van Bissaka dole. A až potom šiel Jones na pravého beka. Aha, okej. Okay. Ale inak nehral v zálohe. Bolo to normálne klasické 3-5-2 alebo 3-4-1-2. Van Bissaka no, s tým Williamsom hrali wingbackov. Jo. Tak, tak, ďalej tu máme AS Rím, Mönchengladbach 1-1, Arsenal, Gimareš 3-2, Pepe otočil v závere dvoma gólmi, no chlap sa potreboval chytiť riadne, lebo už kritika je dosť veľká na neho. A pritom mne pokaždý, když som ho videl, tak som mi vždycky líbil, jenom není produktívny. No, není produktívny a to je asi ten najväčší prúser u neho. Čiže asi tak, čiže dva góly, no snáď sa chytí, aj keď je to stále iba Gimareš. No, asi by mal začať dávať body hlavne v tej Premier League, aby to trošku otočilo. Ale herne je skvělej, on je fakt herne výborný. Jenom on potrebuje byť produktivnejší, ale herne je skvělej. Ja třeba vôbec nepochybuju o tom, že by sa neměl prosadiť vôbec. Ale vravím, akože kritika je kvázi, možno povedať oprávnená, lebo proste 80 miliónový hráč, práve krídlo, ktoré dávalo 20 gólov, nemá skoro žiadny bod, tak to je dosť, No, jo, to určite, to jo, to zase o tom žiadna. Čiže asi tak, no a ďalej tu máme ešte výsledok Porto Rangers 1-1. A to je asi tak všetko, no ja som sledoval vážne iba ten zápas Partizan United, večerné zápasy som už nesledoval, čiže asi viac tomu nemám čo povedať. A môžeme ísť na druhú tému asi. Môžem. Pep Guardiola, stále nejsme pripravení vyhrát Ligu mistrů. V útočné tretine sme nevyužili spoustu šancí, musíme byť precizní, klinický, přesní. Pokud lidé říkají, že naším cílem je Liga mistrů, tak musím říct, že na to ještě nejsme připraveni. Vytváříme si hodně šancí, málo inkasujeme, ale stále se můžeme ještě hodně zlepšit. Jsme tým, který v posledních dvou letech dává hodně gólů a má spoustu příležitostí. Nepochybuji o tom, ale stále musíme pokračovat v naší práci a zlepšovat se. Si to letos v Lize mistrů 3 zápasy, 3 výhry, skóre 10-1. To je dobře dominantní. A... Asi tak, jakože za mě hele City jsou asi největší favorit na vítězství v Lize mistrů, pro mě to momentálně nejlepší tým na světě. Ale no, záleží, jestli dokážou dotáhnout. Také strašné blbě, vlastně nic nepřipravený. Ty vole, Liverpool bol pripravený na víťazstvo v Lige majstrov. A hele, a ja to chápu, to jeho vyhlášení. Ale vieš, to terén bol pripravený, tí, ktorí dostali sa do finále, boli pripravení. Ako chápeš, no, ma, to je také... Ja to chápu, ale ja zase chápu, proč on to říká. On to neříká pro média, on to říká pro svoje hráče. No ja viem, ale ako vieš, ako hej, ale konštatujem akože reálne, akože trojnásobný víťaz, troj? Trikrát po sebe? Dvakrát po sebe vyhrali. Raz tam bola Chelsea, nie? Ja myslím... Raz, dva... Ja myslím, že trikrát. Trikrát, dvakrát po sebe? No to je jedno. Ne, trikrát, kámo. Protože on je tam štvrtý rok už, ne, v City. No teraz tam je štvrtý rok. Počkej, ja sa podívam. Teraz tam je štvrtý rok. No, povídej. Teraz tam je štvrtý rok, čiže myslím, že len teraz bude útočiť na vlastne trikrát po sebe. Jo, teďka bude útočiť na ten tretí. No a v podstate akože dvojnásobný víťaz Premier League, aby nebol pripravený na víťazstvo v Lige majstrov, no to je také strašne uletené. Zvlášť, keď tá kvalita anglické ligy je úplne niekde inde teraz. Přesne tak, akože oni sa... Hele, City majú momentálne najlepší tým na svete, majú najväčší šanci, že by mohli tú Ligu mistrů vyhrát. A uvidíme, jestli to dotáhnou, no. Asi tak. Každopádně, co k tomu... No, pojď. Choď ty. Můžu? Co k tomu ještě Guardiola přidával, tak v dalším rozhovoru se vyjádřil, kdo je z Manchester City momentálně neprodejný a budeme ho citovat. Phil Foden je jediným hráčem Manchester City, který je neprodejný. Jediným. Neodešel by ani kdyby za něj někdo nabídl 500 milionů euro. Phil je Manchester City. Na jeho pozici nebudeme podepisovat nikoho jiného. Jakmile odejde David Silva, právě Foden je jeho nástupcem a bude naším novým kouzelníkem. Což asi dává smysl, protože on je obrovský talent.
Já si myslím, že už teďka by hrál v základu v drtivý většině týmu, navíc je to odchovanec. Takže naprosto jo, to dává smysl. Jo, ale by mohl dostávat trošku viacej šanci. To jsem chtěl teďka dodat. Měl by dostávat určitě více šanci. Tak se o něm akože vyjadruje, že bude nový nástupca, bla bla bla, všetko. Trošku viac šanci by asi nezaškodilo. Schválně už si to googlím, že koľko má vlastně odohraných minút tejto sezóně. Ale nebude to určitě nějaké velké číslo. Ako OK, má, ne. Má 19 rokov. Mm-hmm. Vlastně až v maji bude mať 20, čiže až o rok. Čiže OK, stále má iba 19, je to fakt, že mladý chlapec. Mm-hmm. Ale v podstate má odohraných 183 minút. Což je nic. To sú vlastne dva celé zápasy. Mm-hmm. Má 82 minút v Champions League, iba 10 minút v Premier League, to je hrozne málo. 10? 10 minút v Premier League, 1 minútu v Community Shield a jeden zápas v FL Cupe. Aha. A to je, což vážne, 183 minút je strašne málo, vieš. To je nic, no, však to... Na to, aký to je obrovský talent, tak vážne, neviem asi... Jako ta konkurence City je obrovská, ale i tak si myslím, že by těch šancí měl dostat víc. A hlavně proto, že s ním rátají jakože s tím nástupcem Silvu, který odchází na konci sezóny. Přesně tak. Právě proto by som rátal, že prostě už tam bude aspoň těch 25 minut každý zápas naskakovat. Mm-hmm. To určitě no. A víš, je tam Gündogan, tak třeba místo Ilkaje. Lebo čo, víš, akože, lebo další rok teraz dají ho do základu obíhat každý zápas zrazu? Hmm. To mi nepřijde jako nějaké také pěkné začlenování. Já tomu osobně nevěřím, i když to Guardiola říká, tak já jsem přesvědčený, že někoho podepíšou v letě. Myslíš? Určitě. Nebude to asi nějaká velká hvězda, ale někdo určitě přijde. A nebo to bude tak, že přijde křídlo a Bernardo bude uprostřed. Je to možné. Alebo Gundogan střelí a preč. A keď podpísal novou smlouvu. Nebo no. Ale on ten Gündogan je zase defenzivnější, víš, že on není úplně ten typ, že on, když hraje Gündogan, tak oni vlastně můžou přejít ze 4-1-4-1 na 4-2-3-1, víš? No, prostě Gündogan je jeho hráč na Ligu majstrů. Uh-huh. Na ty těžké zápasy, keď si vezmeš, tak stále tam jsou obidvaja. No bolí vlastně, Fernandinho a Gündogan. No... Myslím, že na Spurs tak bolí, ne? Alebo nějak to no bolo, byli, ale protože Kevin ještě nebyl fit, že jo? No, otázka je, když bude Kevin fit, jak to bude, víš? Ale Guardiola to tak stále robil, že on ty také důležité zápasy vo finále Ligy majstrov a trochu to dal defenzívnejšie. Jo, souhlasím. Že nikdy nešiel to úplně... To, čo je stále prakticky. Stále to změnil trošku. Jo, to jo, no a nebo když neměnil hráče, tak změnil pokyny pro ty hráče. Že třeba no. Kevin byl dost často měl defenzivnější pozici v těch velkých zápasech. No. Tam se zkoušelo i s Laportom na ravom bekovi raz, ne? No a tak je to všelijaké. No jasný, ale to bylo kvůli tomu, že tam žádný jiný levý bek nebyl. Čiže tak. Mm-hmm. Liverpool poprvé ztratil. Je to vlastně z zápasu United-Liverpool, který skončil remízou 1-1. Nevím, no, čo k tomu věc povedať. Sledoval si to, nesledoval si to? No jo, tak to jsem samozřejmě se díval. Já jsem říkal, že sice nebudu koukat na žádný zápas pod Solskjaerem, ale samozřejmě, když se hraje s Liverpoolem, tak to jo. Ale bylo to, víš, že bez emocí. Prostě Rashford dal góla, mi to bylo fajn. Já jsem to akurát včera rozprával kamošovi. On sice nějak futbal nesleduje, ale jsem mu to rozprával, že ty vole, já pozerám United a nič prostě. Niekedy, keď sa hralo s Liverpoolom, tak už som celý deň mi tu hrala doma hudba, v drese som tu behal, úplne som bol nedočkavý. No, jasný. A to bolo, bolo bežne aj pred troma rokmi. Akože OK, už boli biedne sezóny, bol tam fanchal, hral sa otrasne, no, ale stále som mal také nadšenie z toho futbalu. Jo, a teraz pozerám United len tak, akože z povinnosti. O, ide United, idem pozerať, musím ísť pozerať. Ako kvázi také to je niečo. Jasne, čiže... no. A žiadna emocia. Rashforda na 1-0 proti Liverpoolu, kam nič. Nič. Absolutně. No, a dali gól a hovorím si, jo, dobré. Jo, taky my jsme koukali právě s kamošem, říkám, ty vole, dobrý 1-0 Rashford, takže jsme si plácli jakože pěstí, víš, a říkám, ty vole, normálně, kdyby dal góla, tak náš barák hoří, ty vole. No. Víš, že to máš vymlacené okna, sedačku na ruby. Ale jak kdyby vyhrali, absolutně by mi to bylo jedno. No mě lebo taky. Lebo aj tak by som vedel, že aj tak jsou v sračkách a že další zápas s Norvičom, který se vlastně hraje dnes. By dojebali. Ako chápeš ma, ako... No jasne. Takže bez emocií, úplne, to je otras. A normálne idem podať vlastne, čo sa hraje dneska, no kvázi akože pre nás zajtra, pre vás dneska, zápas s Norvičom, tak reálne idem dať na Norvič podať. A to myslím akože seriózne, lebo vonku United, vonku,
Myslím, že vonku. Teraz hrali doma, tak myslím, že vonku sa hraje. Hokej hraje sa so slabým Norvičom, ktorý je úplne dole. Ale hraje sa vonku, je tam Puky. A United je bez Pogbu a neviem, bez koho, každého. Čiže reálne dávam proste na Norvič. Myslím to seriózne. Nikdy som asi proti United vyslovene nepodal, ale tomu verím. No vidíš, za 100 euro a vydelá sa na merch. Kolik bude kurz na Norvič? Akurát rozklikávam. Máme tu stávkovku Tipsport. 4,33 je na Norvič a 3,83 je na X-ku. Aha. A na United? 1,80. What the fuck? Aj tak 4,33 na Norvič je dosť málo, vieš, čakal som taký ešte väčšie. Práve, ja som čakal, že bude 8,9 kurz. No, škoda. Tak ale hraje popravde 14 s 19, hej, tak. A aký pravde. V piči. Ježiši. A reálne nás Norvič môže, nemôže nás preskočiť, ale dobehnúť. Keď vyhrajú, no. Tak to je. Tam sme sa dostali. Jdem dál, nebo ještě tady vlastně ty vyjádření. Pojď ještě to vyjádření, ať už to můžeme přeskočit tohle téma. Dáme Solšera, ok? Alebo ne, Klopa je těž dobré. Oboje. Aby som povedal pravdu, tak po každým, kdy jsme tady v posledních troch letoch hrali, oni iba bránili. Tak to je, je to ok, nijak to nekritizujem, ale je to fakt. Nevyzerá to tak, ako by ste očakávali, když hraje United proti Liverpoolu. Prepáčte, že kokcem, ale prekladám to z češtiny do slovenčiny automaticky. Dokážeme hrať ešte lepšie, dokážeme odviesť lepší výkon, ale nemôžeme hrať každý zápas tak, ako hráli oni. To povedal Klopp. No a Solskjaer povedal, že utočili sme, boli sme agresívni a vytvárali si šance. To bol náš plán a myslím, že sa nám to podarilo plniť. Hrali sme dobre, dostatočne na to, aby museli zmeniť systém. To sa aj klukom podarilo. Sme lepší, když utočíme rýchle. Mluvil som o tom pred zápasem, viac riskovať, byť odvážny, nezáleží na tom, či stratíte loptu, dokážete ho získať späť. Som sklamaný, že nemôžem hovoriť o výhre, ale výkon bol pozitívny a kluci sú veľmi sklamaní. Môžu si ale odniesť to, že proti dobrému týmu podali skvelý výkon. Jen v tom musíme pokračovať. Asi tak. Niečo k tomu povedať? Ne, jeden tvrdí, že iba bránili, druhý povedal, že hrali, útočili sme a boli sme agresívni a vytvárali šance. Hele, co se týče Kloppa, tak on má pravdu, prostě od té doby, co on přišel do Liverpoolu, tak United proti němu jenom brání. To je jako fakt, tam asi není nad tím potřeba nějak extra přemýšlet, to tak prostě je, bylo to za Mourinho, je to teďka za Solskjaera a Solskjaera odmítám komunikovat, nebo odmítám na něj reagovat. A ještě tam je komentár Fander Farta po zápase. Ohľadne Maguirea, ako ja s tým nesúhlasím, ale prečítam to. Keď sa pôjdem v nedeľu pozrieť na nejakých amatérov, nájdem tri hráčov, ktorí budú hrať rovnako ako on, ako ten Maguire. A to myslím úplne vážne. Že to bol nákup z nouze, se viedelo. I vzhľadom k tej neobrikelné cene. Zatím je nový, takže ťažko súdiť. Neria Ferdinanda ale zatím spomenout nedáva. Kámo, je to prestrelené riadne. Já samozřejmě, že jo, samozřejmě, ale víš, to je takové to klasické prostě, proč je ve Sky Roy Keane? To není kvůli tomu, že by byl prostě, víš, že frajer, je to kvůli tomu, že dává takovýhle vyhlášení. Ale toto je, není kontroverzné vyhlášení, ale to je úplný bullshit. A tak když Roy Keane taky říká úplný hovna. No někdy nie, někdy poje fakt pravdu. No ty vole. Já si myslím, že hej, ale jako toto je úplný, jako toto je bullshit pro mě. No samozřejmě, že to úplně mimo. Ako... Jako Maguire není druhý Van Dijk, to si můžeme říct, to není, ale zároveň je to furt jeden z top stoperů v Premier League. Tam jako to je jeden fakt z mála hráčů v United, u kterého nějakým způsobem ta laťka zůstává, nebo ne úplně zůstává, ale dá se aspoň trochu hodnotit. Jo, tak pro mě ten, od Maguire se dá úplně peckovo odrazit. No a... A potom, jako samozřejmě Van Bissak a ten je nejlepší, že jo? Ale víš, že tyhle dva, co přišli, já jsem s nima má naprosto spokojený. To já spíš Lindelofa jsem zase to. Mně se například Van Bissak teraz poslední dva zápasy vidno, že ten wingback to prostě není úplně pro něho. No tak to je zase druhá věc, on prostě není wingback, jo? To se jako tam,
není potřeba nad tím přemýšlet. On je primárně defenzivní pravej back. Přesně tak. Jo. Čiže a v momentě, kdy ho dáš na wingbacka, to je, jak kdyby zdal, já nevím, Martiala na levýho záložníka, který má bránit ve 4-4-2, víš? Přesně, asi tak. Čiže asi tak to uzavřeme, no. Ale je to prostě bullshit vyhlásenie. Určitě je to úplně blbost, no. Po ďalšiu. Jo. Dubravka prodloužil o 6 let. Je to úžasný pocit, musím říct, že čas utíká strašně rychle. Jsou to už 2 roky, co jsem sem přišel a našel tu skvělé lidi, které můžu nazvat přáteli. Vždycky jsem si užíval chvíle v tomto klubu a těším se na to, že to tak bude i dalších 6 let. Nový kontakt pro klíčového muže potěšil i trenéra Steva Bruce. Jsem moc rád, že se Martin rozhodl zůstat s námi. Ode dne, kdy jsem poprvé přišel, byl naprosto fantastický, je pro nás mimořádně důležitou osobou na trávníku i v kabině. Já mám za něj velkou radost. Je to, myslím si, že jeden z mála hráčů, nebo vlastně je to asi jediný československý hráč, který momentálně hraje v Premier League, ne? Myslím pravidelně. Je tam Vidra, ale ten třeba nehraje, že jo? Pravidelně určitě jediný. No a to je, já s tomu fakt radost. Je to furt Newcastle, víš, není to žádný top klub, ale i tak je to podle mě super a je mi jedno, Čech, Slovák, to je úplně jedno podle mě prostě. A jeho výkony jsou prostě, třeba podat, že je velmi dobré. Tak, velmi dobrý a ono se reálně mluvilo i o nějakém větším přestupu, že by mohl ještě někam jít, ale on už taky není úplný mladík a myslím si, že smlouva na 6 let je totální luxus. To je fakt nádhera. 6 no, let smlouva. Asi tak. To je... Sledoval som Newcastle v zápase s Chelsea, to bol vlastne ten víkend, ako hral Liverpool United. Mm-hmm. A Dubravka mal tam pár dobrých zákrokov, za gól nemohol. Proste Alonso tam napálil na tú zadnú tyčku neskutočne. No, ale vychytal Pulisiča, neurobil žiadny kicks, úplne na pohodu, ešte by som povedal, že podržal kvázi Newcastle. Pulisiča vychytal krásne, sám na brankára, paráda. Souhlas. A doteraz mám pred očami prvý zápas Dubravku v drese Newcastle, lebo to bolo proti United. Moc dobře si to pamatuju. A čo vtedy ten chlap vychytal, to bolo šialené. Čiže pamätám si na to ako doteraz. Presne tak, ako by som to lepe nepovedal. Poď dál. A Messi o novej zmluve a o Neymarovi. Porad spolu mluvíme, máme ešte s Luisem Suárezem skupinu na WhatsAppu. Požády máme zachovanou. Nicmene návrat Neymara do Barcelony je zložitý. Za prvé z toho dôvodu, že je veľmi zložité, aby sa z PSG vôbec dostal. Za druhé preto, akým spôsobom odišiel. Myslím z Barcelony. Sú tu akože ľudia v tom klube a fanúšici, ktorí nechcú, aby sa vrátil. Jedným z najlepších hráčov na svete, ale chápem i druhú stranu. Je to zložité. Povedal Messi. Asi tak. Asi víš, že ne každý, nejenom fanoušci, ale i v klubu víš, že na ní někteří nemají úplně asi dobrý vzpomínky kvůli tomu odchodu. No, určitě. Ale fanoušci, to zase jakože čo fanoušci. Všetci by se šli zblázniť, jak by se vrátil Neymar. Ale samozřejmě, že jo, jasně. Každopádně fanoušci nemají prakticky žádné slovo. No a další věc, prostě to, jak třeba, já jsem i teď, víš, jak jsem viděl tu Barsu v Praze, tak kámo, ten Griezmann na levém křídle, to je otřes. To je otřes. On je fantastický fotbalista, já miluji Griezmana, je to úžasný fotbalista. Ale víš, to je, ono prostě koupíš světového fotbalistu, jednoho z nejlepších útočníků na světě a dáš ho na ten nejhorší post. Víš, jakože on může hrát v útoku, na podhrotu, anebo vpravo, ale oni ho dají doleva. Víš, a to je totální vražda, ten Griezmann je úplně mimo, on vůbec, víš, jakože on hrál proti Slávy, ale on byl úplně mimo, úplně, ale totál, tam prakticky, on nebyl na hřišti, a to není poprvé, víš, že to je ve víc zápasech. Já jsem pozeral zápas s Eibarom, opět ten víkend, jako hrál United s Liverpoolem, pozeral jsem Eibar, nebol to celý zápas, lebo ja som dosť neskoro prišiel nejakej 30. minúty do nejakej 85. asi. A neviem, ako hrali proti Slavii, ale proti Eibarov hrali takýmto štýlom, že útočili v 4-3-3. Griezmann zľava, Suárez na hrote, Messi sprava.
a bránili v 4-4-2 s tým, že Griezmann reálne úplne že bránil. Naprosto stejne to bolo aj so Slaví. A Suárez s Messim proste stáli na hrote, ale vyslovene stáli. Aha, ja viem, so Slaví to bolo úplne stejný. Nič nerobili, proste žiadny akože dozadu, ok, Messi chápem, všetko je to fajn, ale vyslovene bez nejakého záujmu, vôbec pressing žiadny. A nič, stali na polke, Griezmann sa musel zaťahovať doľava a De Jong bol vlastne ako keby pravý záložník v defenzívnej fáze a Busquets s Arturom boli v strede. Neviem, ako to bolo proti Slaví, ale proti Eibaru to bolo takto. Griezmann reálne ma akože poctivo bránil, akože klobúk dole. Mhm. Pred ním, že takáto akože kvázi veľká hviezda a tak akože maká dozadu. Ale na druhú stranu, no. Je to totálne zabíjanie jeho potenciálu, úplne. Je to zabíjanie, ako v zápase s Eibarom krásnu prihrávku. A ja přemýšlím teďka, no, ja bych mohol udelať normálne video o tom asi o Griezmannovi. Ja už som dlho nedelal, víš, nejaký akože vyložne taktický, ale tady si to dosť nabízí, ten Griezmann. No. Ako v zápase s Eibarom vážne dal gól, poslal do Messiho do úplne do samostatného úniku, že akože bol produktívny aj všetko, ale kvázi zabíja sa tým, no vyslovene bráni. Potom z protiútoku hrozí a tak, ale mi sa tam tiež veľmi nepáčilo. To bol, víš, že za mňa to sú úplne vyhozené peníze. Víš, že to je 120 mega úplne vyhozených. Protože mnohem lepší by bylo fakt koupit opravdový levý křídlo, víš. Že hráček, který bude prostě na tom levém křídle a ne prostě útočníka, který ho... Si teď máš vlastně, útočníka. V minulom roku se vlastně platalo levé křídlo Coutinhom. No. Teda se vlastně látá Griezmannom. Víš, a za rok se bude řešit, jo, Griezmann je špatný, Griezmann není dobrý, Griezmann byl špatný nákup, ale to není o tom, že Coutinho by byl špatný, to není o tom, že Griezmann by byl špatný, oni prostě jenom nehrajou na svých pozicích a to je celý. No. Ja som popravde čakal, že nejako ten Suárez pôjde do pozadia. Ja taky, ja som taky počítal s tým, že bude práve Griezmann v útoku a Suárez, že sa stane takým tým, ne že úplne náhradníkem, ale že bude spíš chodiť z lavičky. No a na druhú stranu ten Dembele je zase vyautovaný, ban dostal teraz, potom sa zranil. Kto vie, možno sa čaká na toho Dembeleho, že sa nejak dá dokopy a že potom ten Griezmann sa posunie na Suáreza. Je to možný, no. Ale inak Dembele je frajer, ako. Jak som ho potkal, vysmátej kľúčina. No, tak hlavne, že idú peniažky, nie? Ale nevíš, že třeba, jak som videl třeba Messiho, ten úplne arrogantní. Vôbec nikomu neodpovídal, nikomu nezamával, vôbec nic. Víš, a potom tam práve, že Griezmann, totálny friendly týpek. De Jong, úplnej frajer, ako. Že De Jong je úplnej borec. Že víš, to je proste týpek, ktorý ho potkáš tady ve meste a on si s tebou ešte pôjde kopat. A potom práve ten Dembele taky hrozně, víš, že tam procházeli hráči jako Vidal a tak, co byli na lavičce, Rakitič a Dembele jako jediný právě došel takto a víš, že takový jakože usměvavý, víš, že právě pak jsem se s ním i fotil. Ale... A tak na druhou stranu možno to ví, jako ten Messi, víš, že on ištěž má asi toho dost, no. Však když je prý, keď všetko je to iba o něm, no. No, to je pravda taky, no, ale... Ale mě třeba, já jsem ho viděl, už na té Barceloně jsem ho viděl, ale teďka na té Slavii já jsem měl fakt jako skvělý místa. Já jsem měl přímo nad, nebo ne nad, ale mezi lavičkama. Uh-huh. Víš, že máš, na pravý straně jsem měl náhradníky Slavie, na levo náhradníky Barcelony. No a já jsem byl přesně za nima, ale fakt jakože třeba čtvrtá řada, úplně hned za nima. A viděl jsem toho Messiho, víš, takhle zblízka a jakože on je reálně také naživu totálně nesympatický tím, jak se chová. Fakt nevím, jestli jako měl špatný den, jestli byl naštvaný, nebo víš, že se hrál proti Slavy, že byla zima, nebo nevím, ale on je fakt jako extrémně nesympatický. A to já ho jako fotbalistu miluju, já ho jako fotbalistu úplně miluju, on prostě to, co předváděl na tom hřiště, je neuvěřitelný, ale on byl fakt jako extrémně nesympatický. Ale samozřejmě stejně skončí zápas a řekneš si, ty vole. Prostě je to stejně frajer těma fotbalovýma schopnostma. Ne tím, ale víš co, já si myslím, že ono to je takhle prostě vždycky. Víš, že média, když někoho hypujou, jakože to je hodný kluk, víš, a tyto keci, tak většinou to tak úplně není. Víš, že většinou ten, kdo je braný jako, že takový ten ideální syn matky, víš, jak se to dřív řešilo, tak ve finále on je ten jakoby uzavřenější a takovýhle věci. A těch věcí tam je mnohem víc, jenom já nemůžu všechno úplně nazdílet teďka. Takže tak.
Jdem dál. Už je Zvezda na zlatý míč. Kámo, není tam veľa citácií nejakých českých, tak to idem ja, lebo ja to potom kombinujem češtinu so slovenčinou, ako mi to ide. Takže prečítam to ja, ty pôjdeš potom ďalšiu tému. Máš tam Patrisa okay. Evru. Už je Zvezda na zlatý míč. Celé vyhlásenie prebehne 2. decembra v Paríži. Kámo, to by sme tam mohli byť. Aha. V minulom roku vyhral ako výstup. Ty vole, to není špatný nápad, ale jak sa tam dá dostať? Je to veřejný? Tak verejne to asi nebude, ale pri nejakom vchode... Ja neviem. Ty vole, to není vôbec špatný nápad, to mne nenapadlo až teďka, no. No, zistíme, dobre. To ma tak napadlo, lebo stále hovoríme o tom Paríži, že tam chceme ísť, vieš, na futbal. Jo, hej, víš co, ja sa schválne podívam, kto hraje v tenhle datum v Paríž, ale povídej dál. No a v minulom roku to vlastne vyhral Modrič, ktorý ukončil dominanciu Messiho Ronalda, ako vy ste viete. No a na zozname je 15 hráčov z anglickej ligy, ktorí tak tvoria 50%, čiže ako vidíte, to, že hypujeme proste tú anglickú ligu, asi nie je náhoda. Najviac zástupcov má Liverpool 7 hráčov. Čiže celý ten zoznam môžem prečítať. Je tam Aguero, Alexander Arnold, Alisson, Aubameyang, Benzema, Bernardo Silva, De Bruyne, De Jong, De Ligt, João Félix, Firmino, Griezmann, Hazard, Lewandowski. To je Lloris? Áno, je to Lloris. Ďalej tam máme Koulibaly, Mahrez, Mané, Marquinhos, Mbappé, Messi, Ronaldo, Salah, Son, Sterling, Tadic, Ter Stegen, Van der Beek, neviem, tak sa to teraz číta nikdy, Van Dijk a Wijnaldum. Mm-hmm. To je celý zoznam. Asi, mne tam asi nejak popravde nikto neudrel do očí, vyslovene, že by tam vadil. Nie, taky ne. Trochu som sa tak zadlhol pri Felixovi možno, ale inak asi... V pohode, podľa mňa úplne v klidu. Tí hráči Ajax tam sú asi za tú Ligu majstrov. No jasne. Za to, že dominovali v tej holandskej lige. A Marquinhos je taký, že ešte som trochu povedal, že Marquinhos, no ok. Ale akože inak asi nikto. Mm-hmm. Hele, inak to. Paríž hraje 4. prosince proti Nantes. Takže teoreticky by sa to dalo spojiť. Jenom by sme tam museli byť víc dní. 4. decembra mám národky, kámo. Fakt? No. Ty vole, tak to by sa dalo dobře spojiť, no. Že víš, že 2. kdyby sme tam doleteli toho 2. nejak ráno. A dalo by sa tam nejak aspoň poblíž dostať na ten zlatý míč. A potom by sme zústali na tú Paríž. Víš, no. Že 4. a 5. by sme leteli domů. No, to bola krása. Pořešíme ešte. Doufám, že to sleduje i celé vedení Sportsen. Zdravíme Toma. Zdravíme Toma a tím i celé vedení. Tak, tak. No a vítěz zlaté lopty asi... No. Ja stále s tým Van Dijkom a Messi proste. Ja sa asi rozhodnem až do toho 2. decembra. Ja taky zatím... Lebo ja stále beriem ešte v úvahu ešte ten október, ktorý už končí, a november. Mm. Ja taky, ale ja sa asi prikláním k tomu Van Dijkovi. Hej. Přece jenom vyhrá Ligu mistrů, samozřejmě Messi měl taky skvělou sezónu, ale Van Dijk to dotáhl do té Ligy mistrů a když se podíváme, kde byla obrana Liverpoolu před ním a kde je teďka, tak to je velký rozdíl. A tak, no. A schválně jsem vydavý, že aké statistiky bude mať Lewandowski do tej zlaté lopty. On to tam není, veď? Je tam. Je tam, dobrý. No, to musí tam byť. Ale vážne som zvedavý, že aké vidíme štatistiky do tej zlatej lopty. Za kvázi kalendárny rok 2019. Jo, to som taký zdravý, aby nakonec nemiel nejlepší on. Lebo keď sa na to pozriem rýchlo teraz, tak myslím, že to sa dá pozrieť na transfermarkete, akože štatistiky za rok. Myslím, že to tu je. Áno. O tom neviem. Je to tam. Goal scorers of the year. Čiže to je vlastne od januára do decembra 2019. Dáme si, že... Top 10 League, OK, Anglicko, Španielsko, Nemecko, to stačí. Nedáme si Top 10 League plus vlastne Liga majstrov a Európska liga, to je asi také najlepšie. Aha. Alebo nedáme si dokonca ešte aj... Pohári? Repre. Jaj. National Cups, nie, to je National Cups, to sú vlastne národné poháre.
Dobre, dajme si oficiálne zápasy všetky, to už si ho tam nájdeme. Od januára do decembra, schválne sa pozrieme, koľko má Leva tých gólov. Gól plus asist. Trochu dlhšie to trvá, ale asi je to nejaký veľký zoznam. A musí to prefiltrovať, niečo rozprávaj, spievaj alebo niečo. Si tu? No, poslúcham. Spievaj alebo niečo. Jebe. Kante. Golo Kante, že by? Tak neviem, to nejako dlho načítava stále, no. A už mi to bliklo. No kámo, okej, okay, prvý v roku 2019 od 1. do 3. ligy plus všetky oficiálne zápasy je nejaký no. Abderazak Hamdallah, okej, okay, z Al Nassr, no. 28-ročný klučina. Potom je Carlos Vela, 36 gólov, ale druhý borec je Lewandowski, 36 gólov. Messi má víc jak Messi? Messi má 33. Ty vole, tak to je ústý, no. A keď dáme goal plus assist, ok, tak tam asi Messi bude jednoznačne vyššie, ale je vlastne fajn vedieť, že Lewandowski je v podstate, môžeme povedať, že asi najlepšia deviatka súčasnosti, typická. No tak to určite ako. Tam asi není o čem. No, asi tam vážne není o čem, no. Je to proste klučina ušatej, no. A hlavne dlouhodobie to tam takhle pálí, že jo. A treba povedať, že on tie goly dáva aj v Lige majstrov. To nie je len, že nemecká liga, Bayern, ľahší superi a blablabla, vieš. Mm-hmm. Dáva goly aj v Lige majstrov. Je to tak, kluku. Je to tak, no. No, kluku. Zlatou loptou asi nezamieša, ale mal by byť vysoko. No, mal by jo, byť hodne určite, vysoko. Teoreticky myslíš, že by mohol byť i tretí? Ako keď si ho máme na výkon, tak podľa mňa by tam teoreticky mohol byť. Kámo, a keď si dáme akože najviac bodov kvázi, takých tých kanadských, no. Vieš. No. Kámo, on je štvrtý, on je pred Messim. A kto je tretí? No, hej, prvý je Tadič. On má, to je blázen. On má kvázi 51. Kámo, ale ten Tadič je hrozný hovado, ale no. Jako. Ale jasne, bylo to, je to v té holandské lize, takže jo, jo, ale on je blázen. Ja to robím na konci niekedy pred decembrom, alebo tak robím nejakú kvázi štatistiku. Aha. Do tej zlaté lopty, že ako na tom skončili tí hráči. Ale potom tu je Vela 50, potom je ten Hamdallah a potom je Lewandowski 4. 36 gólov, 9 asistov. A za ním je vlastne hneď Messi, ktorý má rovnaký počet bodov kvázi, ale má menej gólu. Mm-hmm. Ale asistencií má iba o 3 viac ako Lewandowski. No jasne. No. Čiže Lewandowski je v také roku 2019, môžeme povedať, keď nenatáme Tadiča holandskú ligu, potom týchto MLS-ky a Saudská Arábia, tak môžeme povedať, že Lewandowski je spolu s Messim najproduktívnejším hráčom celého kalendárneho roku 2019. Což je hustý. Čo je dosť husté. Zajímavé. Ale my jdeme na Evru. Po porážce, který reaguje vlastně na porážku Arsenalu se Sheffieldem. Sheffield United si plně zasloužil vyhrát, ale Arsenalem nejsem vůbec překvapen. Před 10 lety jsem jim říkal moje děti a stále jsou. Je to zkrátka pravda. Vypadají možná hezky, ale nejsou vítězným týmem. Rádi hrají dobrý fotbal, ale kdybych proti ním hrál, byl bych šťastný, protože bych věděl, že vyhrajeme. Prostě tam nevidím žádné vůdcovské schopnosti. Nevidím tam žádnou osobnost. Vypadají mentálně slabě. Mají velké hráči, jakými jsou Auba, Luis, Laka, ale už několik let jim něco schází. Gendouzi hrál ve středu zálohy, předtím hrál ve druhé francouzské lize a ani nenastupoval pravidelně a teď je nejlepším hráčem v tomhle týmu. Respektuju Aubu i Laku, ale pokud ti dva neskorují, pak bude mít Arsenal problémy a nic se nezmění. Pořád je to stejný. Asi se s tímhle jako. Ja s tým súhlasím, no. Akurát nesúhlasím s tou predposlednou vetou, s tým Gendouzim, ale inak akože súhlasím, lebo Arsenal proste každý rok, aj keď teraz napríklad nehrajú pekný futbal, na rozdiel od niekdajšieho času, ale akože, ako sme hovorili, sú slabí, potom prídu nejaké dobrí hráči, vyšvihnú sa, hrajú celkom dobre, dávajú góly, a keď už im chýba možno nejaké posledné kusy tej skladačky, dajme tomu teraz,
možno jeden stredný záložník, možno nejaký stoper, hej, dvaja. Tak sa to celé, tak sa to celé vlastne rozsype. Ešte predtým, ako sa to nejako dá celé dokopy a reálne by sa mohlo utočiť na trofeje. No jasný, no. Čiže to je asi tak stále dokola proste to isté. A s tým Gendouzim, kámo, to je trochu prestrelené. Predtým hral v druhej francúzskej lige a nenastupoval pravidelne. Koľko mal rokov? 17? No, viete, jo. Jo, samozrejme, to je taký uletený, ale inak sa s tým dá souhlasiť, no. Ale inak s celým sa dá súhlasiť proste. Ale nesúhlasím s tým, že hrajú teraz nejaký pekný futbal. Ale ne, ale tak to je to taká tá klasika. To je stejne ako, že Solskjaer dáva šance mladým futbalistom. Stejne tak Arsenal hraje. Ale niekedy hral akože pekný futbal pod Wengerom. Oni tak kombinačne boli na tom stroji. No, ja říkam, dřív jo. Ale teraz to akože neplatil by. Teraz hral nejaký dobrý futbal a len doplatili na obranu a tak to nesúhlasí, kámo. Watford ich prejel. Ako obranu majú hroznou, o tom žiadna. Watford ich prejel v zápase, ktorý skončil 2-2. Skoro ho prehrali. Watford ich prejel proste brutálne a Watford je posledný tým tabulky a Watford ich prejel. A nie, pekný futbal nehrali. No jasný. Deš osmičku? Dem osmičku. Mourinho zvažuje Bundesligu. Lucian Favre na lavičke Borussia Dortmund predvádza nevyrovnané výkony a to by mohlo zapričiniť trénerskú zmenu. Fú. Favoritom by mal byť Jose Mourinho. Portugálce favorizujú i vrelé vzťahy se šéfem klubu Vackem. Je to priateľstvo medzi dvoma chlapi, ktoré trvá už roky. Pripustil športovný riaditeľ Dortmundu Michael Zorg. Mourinho. Je to súťaž, ktorá ma zaujíma. Obdivujú prácu Borussia a to, jak dokáže konkurovať takovým gigantom, ako je Bayern Mníchov. Študujem nemčinu, pretože mi ten jazyk chýba. Mluvím portugalsky, anglicky, španielsky, francúzsky a italsky. A samozrejme nič nevylučujú, ani Nemecko. Mňa trochu prekvapilo, že sa špekuluje o vyhadzovej do Favreho, ktorý minulého roku skoro vyhral titul a teraz je štvrtý a vlastne má rovnaký počet bodov ako Bayern. To ano. Ja si spíš by som měl řešit vyhazov v Bayernu, ako ne v Dortmundu. Nebo v Bayernu, ne v Dortmundu. Ako... Neviem, no. Nemá nic, akože... Hele, ono je to možná tím, že víš co, z posledních 5 zápasů 3x remízovali, nebo respektive z posledních 4 3x remízovali. Majú rovnaký počet ako Inter, majú 4 body, 3 body za Barcelonu. No, jasný. Žiadna tragédia a v lige sú reálne, ok, sú štvrtí, ale povedzme si úprimne, nepredpokladajme, že Mönchengladbach a Wolfsburg budú pred nimi. Stále sa pozerajme v porovnaní s Bayernom a možno Lipskom, majú rovnaký počet bodov, všetky 3 mužstva, čo nie je až taká tragédia. A vôbec to není na tom. Čiže ja, akože, ja som sám šokovaný, že niekto akože spochybňuje Favreho, že by ho mali vyhodiť. Prečo by ho mali vyhadzovať? Nedáva to smysl. Vydáva ako dobrú robotu odvádza a nemôžeme ju nikdy proste pozerať na Dortmund ako na tým, ktorý by mal každý rok vyhrávať proste Bundesligu a keď ju nevyhrá, tak je to neúspech. Tam je skôr úspech, keď reálne dokážu konkurovať prvom tomu Bayernu. Souhlas. Čiže ja odvolaním Favreho absolútne. Ono to môže byť o tom, víš, že Mourinho je teďka voľný, je to obrovský meno. A možná, že víš, že kdyby tam nebyl Mourinho, tak se o tom ani nespekuluje. Ale když je ten Mourinho a on řekne, že studuje němčinu, víš, tak už se o tom začíná přemýšlet. No. Víš, že spíš tímhle stylem, než že by úplně chtěl. Mourinho by trochu mohlo vadit v tom Dortmundě, že ty hráči odcházejí. No, já si nemyslím, že Dortmund je tým pro Mourinho. Já si těsně myslím, lebo prostě ambice. Já bych se ho dovedl představit Bayernu. Já jsem to povedal Mirovi, tomu predsedovi fanklubu, že či už brúsia zuby na Mourinho a povedal, že by ho, no a nepovedal to vyslovene tak, ale akože preložím to, že by ho jeblo, keby tam bol Mourinho. Aha. Ja sa z Mourinho si neviem predstaviť v Bayerne. Ja jo. Ja absolútne. Úplne jednoduše. Podľa mňa by tam bol mega úspešný. Úspešný áno, to nepochybujem. A ja bych si ho tam i přál v Bayernu, akože hodne. Jo. Fakt Bayern je taký ten tým, kde... Ja som ho chtiel vidieť v Juventusu, tam sa mi to nepodařilo, pretože tam vzali Sarriho. A hrozně jsem si přál, aby Mourinho s Ronaldem byli zase spolu. Ale když tohle nepovedlo, tak aspoň v tom Bayernu bych ho viděl rád, aby konečně, víš, že prostě mě Mourinho hrozně moc chybí, že netrénuje, to je prostě obrovská škoda, on prostě patří na lavičku těch top klubů. Mně je ľúto, že odišel z United, já to stále tvrdím, stále si stojím za tým. Já jsem říkal, že jsem rád, ale na druhou stranu, on mi chybí, ale prostě v United už to nešlo. A tam byly problémy, ale i jinde. Každopádně i v něm samozřejmě. Ale to už jsem říkal několikrát, tomu se asi nechci vracet. Čiže tak. Tak.
10. téma, předposlední a rozšířený mistrovství světa fotbalových klubů. Ještě máme tam Kane na 9, len tak to byl boj, je cestu tabulku. A jo. OK, tak 9. Je těžké ukázat prstem na to, co je špatně. Občas, když máte takovou formu, tak věci nejdou, jak byste si přáli. Je to o tom zůstat jednotní a pokud vyhrajeme, tak nás to nakopne. Je to asi nejtěžší období od té doby, co jsem tady. Cesta za úspěchem má vždycky hrboly a tohle je jeden z nich. Tottenham je v tabulce teda 7. v lize. 3 výhry, 3 remíze, 3 prohry. Jo, to už není úplně jako ideální. A co se týče Kanea, tak má 9 zápasů v Premier League, 5 gólů. To jako není žádná tragédie. Ale zase jsme zvyklí na Kanea, který dal viacej gólů. Jsme zvyklí, jasně. Že Abraham má kolko? 8? Mm-hmm. Asi 8, stredám z hlavy, ale okolo 8, 9 sa už pohybuje. Mm-hmm. A aj Aguero má niekoľ, okolo 8. Mm-hmm. Ale tak 5 není zlý, hej. Za mě to úplně v pohodě, Kane měl vždycky pomalý starty. To není žádný překvapení. Vždycky měl Kane pomalý starty do soutěže, takže 9 zápasů, 5 gólů je za mě úplně v pohodě. A on nakonec to stejně vyhraje toho nejlepšího střelce. Takže je to prostě Kane. A už se začíná opět špekulovat, že Kane chce odísť, alebo že by mal odísť Tottenhamu a tak. To nevím, či si postrehol. Do United. No, za 150 mega. To by bylo hezký. A keď neviem, kde má väčšiu šancu vyhrať trofej, či v Tottenham alebo v United. Tak vzhľadom tomu, že Tottenham byl minulý rok ve finále Ligy mistrů a United mají Solskjaera, tak bych o tom moc nepřemýšlel. Ale opäť aj Európsku ligu môže vyhrať, vieš o tom? Jaj, to by měl velkou radost. Aha. Tak nějak začať musí. To by byla velká věc. Jo. To by byla velká věc, kdyby vyhrál Evropskou ligu. Pozor. To jakože... To já si myslím, že by tam hned měl jít, aby mohl vyhrát. No. Aby mu to neuteklo ta šance. Už v januári. Ty vytla. Lebo na rok nemusí vyhrát Evropská liga, víš. Co však právě. By si měl pospíšit, aby stihl aspoň tu Evropskou. No, takže tak, Kejnost, jo. No, ale jdem asi na rozšířený mistrovství světa fotbalových klubů. Jdeš na to? Prvý ročník rozšíreného mistrovství světa klubů bude v roku 2021 hostit Čína. Pozor, bavíme se o mistrovstvách světa klubů. Tohle je historický okamžik pro futbal. Nový turnaj bude soutěž, která bude... ktorú bude chcieť každý futbolový fanúšik vidieť. No, neverím tomu. Bude to první skutočné mistrovství sveta, na než budú hrať tí najlepší kluby, řekl Infantino, prezident FIFA. Klubového šampionátu sa zúčastní 8 klubov z Európy, Ázie, Afriky a Severná Amerika, Stredná Amerika s Karibikom budú mať po 3 účastníkov. Južná Amerika 6, už som sa stratil, a Oceánia 1. Čiže ešte raz nejaká rekapitulácia, 8 z Európy, Ázia, Afrika, Severná a Stredná Amerika s Karibikom po 3, Južná Amerika 6 a Oceánia 1. Aby sme to nejako uzavreli, dokopy to je 8, 11, 14, 17, 23, 24 tímov, dobre som to zrátal. Je to možná, asi. Nevím, pro mě je úplně nezajímavý zase, víš, nějaký koncept, další soutěž, další zápasy, no. Už toho je hodně, prostě netřeba stále tam spát něco dalšího. Za mě to zbytečný a když už jsme u těch fotbalových soutěží, tak já právě dělám video, hned jak tohle skončíme, tak ho jdu ještě nahrávat a bude to video o soutěžích, fotbalových soutěžích, které už dneska neexistují, které byly dřív, a dneska už nejsou. A to video by dost možná mohlo nebo mělo vyjít i dneska, tak doufám, že... To stíháš? To Dave stihne. Já už jsem asi v půlce, víš, mám to rozpracované, jsem to dělal ráno. A pak jenom jsme šli nahrávat ten podcast, takže... Aha. Takže by to mělo vyjít dnes. Snad se to stihne. No, mohlo by. Takže tak, takže tam bude něco podobného a když už mám tohle téma, tak já to k tomu asi přidám, víš, že to navážu na to. Jo. Takže tak a tu Cristiano Ronaldo. Chceme tu 11? Proč ne? No, nevím, dobré.
Jenom info, prostě řeknu, že Cristiano Ronaldo si vydělává více Instagramem než fotbalem. Instagramem si ročně vydělá 47,8 milionů dolarů, zatímco Juventus mu dle Goalcom na účtě, no prostě Juventus mu dá 34 milionů a na Instagramu vydělá 47, respektive 48. Takže asi tak, a v průměru má milion amerických dolarů za jeden reklamní příspěvek na Instagramu. Takže asi tolik infa. Máš tam nějaký otázky? Pár jich tam vyber. Mám otázky. Máš na Instagramu, ne? Na Instagramu a na YouTube mám asi dvě také dobré. Aha. Tak tam vyber jenom něco málo, ať to úplně neprodlužujem, abych mohl jít na to video, víš ještě. Jo. No, začneme asi tým, že tu sú vlastne veľa otázok na to, že čo hovoríme na víťazstvo Leicesteru nad Sotonom 0-9. Co na to máme hovoriť? Překvapení. Akože... Je to prekvapenie 0-9? No a ja som to čekal, že to bude tak 0-8-0-9. Víš, pred zápasom som akorát chtěl podať na 0-9, ale nakonec som to nestihl. Aha, chápem. Myslíte si, že Zlatan pôjde do Neapola? Tam bolo prál bych si to. Tam bolo to vyjadrenie, vieš, že tam chce ísť, že chce napodobniť Maradonu, blablabla. Aha. Jo, ja bych hrozne moc chtiel Ibru v Európe, moc. No, a to hneď by som šiel na Neapol pozerať, lebo Zlatana som 100% okamžite. Nevidel, mne na United ja taky ne. Ale to je proste, to musím, proste Zlatana musím. Přesně. Hej, pro mě je asi úplně jedno, kde Zlatan bude, jenom aby byl někde v Evropě. Já jsem dokonce uvažoval i nad tím, že bych jel právě do té Ameriky, když tam hraje, protože já ho chci určitě vidět. Víš, že jako samozřejmě musel bys to s něčím spojit, ale příští léto jakože máme v plánu právě s klukama jakože jet do Ameru právě. A hrozně rád bych to spojil s tím, aby se tam jelo v ten termín, kdy se bude hrát i MLSka. V ideálním případě, já fakt bych chtěl vidět toho i Bruno. No, to by bylo krása. To by byl sen, ale ideálně samozřejmě v Evropě je to blíž o něco. No, trošku. Má Leicester šancu, ujdem z Instagramu, má Leicester šancu vyhrať Premier League? Ne. Ďalšia otázka, opäť nejaké šance na výhru? Trochu zaujímavejšie a realistickejšie. Má na to Inter vyhrať Série A? Má, ale budú to mít hodne, hodne ťažký, ale mají tu reálnu šanci, ja im věřím. Ten Conte prostě je skvělý trenér, on dokáže udělat ten tým, nebo dokáže ten tým poskládat hodně koncepčně a aby fungovali. Nesmí tam mít velký hvězdy, protože ty velký hvězdy nezvládnou potom ten jeho diktátorský přístup, ale pokud tam má hráče, který jsou pro něj ochotný zemřít, tak on dokáže poskládat skvělý tým a věřím tomu, že Inter je hodně blízko Juventusu a zároveň, když se podíváme na Juventus, tak ten je mnohem slabší než před 3-4 rokama. Ale v tom závěrečném zápase, na kterém jsme byli, tak Inter nebyl úplně od věci. Ne, byl vyrovnaný zápas, že jo? Vyrovnaný zápas. A kto ví, jako Inter dopadne v Lige majstrov, nemůže nepostupit, Juventus postupí, něco se jim tam natiahne, soustředí se iba na ligu, může to měšat kartami, protože Juventus tu Ligu majstrov chce vyhrát hrozně. Možno asi viacej ako ligu. No určite viacej ako ligu. 100%. Čiže aj to môže zohrať trochu úlohu. Ešte tu máme niečo na teba. Jak ste na tom s Prážou? Berete sa ako pracovní kolegové, nebo ste dobrí přátelé? No, povídej. A pracovní kolegovia iba. Si piča. Ne, tak to, tak nevídáme se jakoby často, protože Vilko bydlí, víš co, daleko, hodně daleko. Na Ukrajině. Ale tak píšeme si, voláme si, no víš jak, píšeme si, voláme si prakticky obden, i víc možná, ne? Či si píšeme? Či? No. Tak každý den skoro. No, obden nebo každý den, no. A voláme jak kdy, někdy si nezavoláme jakože celý týden, že až na rozkecáno a někdy i předtím a tak. Teďka to bude asi víc kvůli právě řešení merče a těchto věcí a tak. Ale teďka jak jsem v Brně, tak si myslím, že to bude jednodušší, no. A zároveň i s ohledem právě na to, že bychom mohli právě i točit ty věci.
A další věc je, že jak jezdíme na ty zápasy, jak tam taky budeme jezdit spolu, no. No, no. Takže, ale co je fun shit, že my jsme se neviděli, jak dlouho jsme se neviděli? Kedy? Nebo jak dlouho jsme spolupracovali, než jsme se poprvé viděli? Kámo, jak dlouho to je? Prvýkrát som bol u teba, teraz neviem, tak bolo, dvakrát som bol po sebe v Prahe. Mm-hmm. A raz to bolo, že som bol na Slavia Chelsea. Aha. A raz som bol s bratom na UFCčko a neviem, čo bolo skôr. Taky, ja myslím, že to... Kámo, UFCčko bolo prvé. Ja taky myslím, že ono. UFCčko bolo prvé. Jo, to ste jenom prišli, ja som tě s bráchou vyklepil ve FIFA a šli ste na UFCčko. Jo. Potom bola Slavia, a potom nič a potom... Ja, ale víš, ale jak dlho to bylo? Kdy to bylo? To bolo rok zpátky? UFCčko ani to bolo niekedy november minulého roku? Myslím. Takže rok zpátky, rok, no, cca. Čiže po troch rokov. No, takže rok zpátky a předtím jsme spolu dělali jak dlouho? 3-4 roky? 3 možno. Možná i víc, tyvo. No. Tak to hustý, no, že? Ale my jsme, jakože jsme se neviděli prostě 3 roky předtím, než jsme se poprvé viděli a 3 roky jsme spolu vlastně pracovali, natačili videa a tak dále, ale ono, víš co, ono v době, tyvole, dneska sociálních sítí, to my jsme se neviděli, ale znali jsme se líp, tyvole, než lidi, se kterýma se vídám každý týden. No, asi tak. Takže tak. No a ešte niečo vybereme, nejakú jednu. Pa. Jak dlho myslíte, že Mbappé zústane v PSG? Do leta. Myslíš? Že odjde aj Neymar si... Mbappé? Ja si myslím, že Neymar neodejde. Ja si myslím, že bude práve ten Mbappé spíš. Aha. Ja som čítal prednedávno niekoho vyjadrenie, nespomeniem si na meno teraz, bol to nejaký futbalista alebo manažer, neviem kto, ale vyjadril sa tým štýlom, že blablabla, Mbappé je skvelý, blablabla, ale že bude musieť svoju kvalitu ukázať buď v top klube v Španielsku, alebo v Anglicku. Že až tam sa kvázi potvrdí, že je to fakt svetový hráč a neviem čo všetko. Není potreba, už to potvrdzuje v Lize mistrov. Súhlasím, že to potvrdzuje, ale na druhú stranu súhlasím, že ak by bol celú kariéru v Paríži, že by to asi nebolo až nejaké také tip-top. Ok, jasne, no tak jo. Ale ja nepovažujú zase Španielsko, že víš, že ve Španielsku by mal byť takže wow, víš. Za mňa Liga mistrů je to, kde sa to ukazuje. To je tá najväčší súčasť, samozrejme. A potom Premier League, že o Polize mistrů. No a preto Paríž nepostúpila už 15 rokov do štvrťfinále ani. No. A to není samozrejme vina jenom Mbappého, že? Vlastne, že nie, ale ja si myslím, že Anglicko minimálne. Respektíve Španielsko minimálne. Vieš. Ok. Dobrý, jo, Španielsko, akože jo. On sem pôjde asi do Reálu, tam asi kam inám by chodil, víš, než do Reálu. No, asi určite. Asi určite do Reálu. Tam je to asi jasný. Pokud sa nezblázni United, nekopí o United. Za 300 miliónov. Tomu ver. V Chile a zmluva na... 800 tisíc denne. Tomu ver. Byl by líp placený jak Messi. Ale potom zvyšie peniaze aj Youngovi. Ruka v ruke. Tomu ver. Young má ve smluve, ne? Že sa mu dorovná, když niekto... Vždy sa dorovná najlepšie plateného hráča. Tomu ver. Ne, ale ne, že dorovná, ale ešte sa mu dá akože o 100 tisíc liber víc. Aha, že chce byť najviac platený. Tomu ver. Chápem. Takže tak. No, asi dneska všechno, ne? Už tu asi nemáme nič takú. Väčšinou tu je ten okay. Ibra, Southampton. Uh-huh. A nič. Nie. Tak jo. Hele, jenom ešte pripomínam v popisku odkaz na náš vlog, co sme byli s Vilkem v Miláne. Takže kto ste ešte nevideli, už to videlo dosť lidí, je tam nejakých 34 tisíc, co to ja videlo. Neviem, nepozeral som, koľko to má. Dneska akorát som na to koukal, takže, ale kdo ste třeba náhodou ešte to nevideli, tak určite mrkněte, jenom připomínám, že vlog je v popisku. A hanbite sa. A co? Hanbite sa. Co? Že to nevideli. Jo, tak ty vole. Tak je to inside joke nakonec. Mám rád na konci, tak je to uvolnené, vieš. To ja vím. Taký uvolnený klouček. No jo. No jo. Tak chceš ešte niečo říct uvoľneného na konci? Asi nie.
Tak to sa zneuvoľnil dneska úplne. Tak neviem, aj také také čo vtipné, že aký je vlastne Team of the Week za tento týždeň v anglickej lige. No. Chceš to počuť? Už to vyšlo. No. Schmeichel, Chilwell, Soyuncu, Evans, Ricardo, Didi, Madison, Tillemans, Perez, Wardy, Barnes. Podotýkam, že je sobota okay. 12 hodín, no. Nič iné sa nehralo. Jo, to bol hezký. No, také. Nebol to úplne taký... To bol hezký. Nebol taký úplne môj humor, ale akože zasmial som sa, že ha. Jo, ježe, nehehe, chápu. A Alex Morgan sa stane maminkou. Kočka. To je zajímavý. Šťastný to kluk. To bude kluk? Neviem, ale ten, s ktorým to, ten, s ktorým to čaká, vieš. No, neviem, že tak bude... ty víš, že si je šťastný. Čo? Co ty víš, že si je šťastný? Minimálne mal dobrý zážitok. OK. To už bolo také trochu lepšie, áno. To už je ono, to už bolo taký ako lehce veľkosti. Tak je to kočka, no. Ja myslím, že to je dítě. Myslím, že Morgan je kočka. Morgan je pití. Obľúbené, obľúbené. Tomu ver. No, myslím si, že tohle je ideální čas dnešní relaci ukončit, dámy a pánové. Mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se příští neděli. No, keď to začíná alkohol, končíme. Nazdar.